Ve středu 18. dubna se v kulturním domě Radost uskutečnilo setkání partnerů mezinárodního projektu Prospects. Po přivítání primátorem města Zdeňkem Osmančíkem seznámil hosty s historií i současností našeho města náměstek primátora Eduard Hečko. Projekt začal v roce 2009, sdružuje partnery z Francie, Belgie, Španělska, Německa, Maďarska, Anglie, Slovinska, Polska a České republiky a je zaměřen především na výměnu zkušeností a posílení oblasti podpory malého a středního podnikání v evropských regionech postižených hornickou činností. V rámci projektu se uskutečnila už řada jednání a setkání. To současné dvoudenní probíhalo právě na Karvinsku, neboť Českou republiku zastupuje v projektu Svazek měst a obcí okresu Karviná. V závěru zhlédli hosté z 9 evropských zemí film o Havířovu. Tečku za setkáním udělalo krátké kulturní vystoupení.